céu, né? Tudo bem. Myslím, že... To je jedině dobře. A dobře byl zádama kroužičku. Já to jenom s těmi je to tady natočený, jak uvidíme. Jenom dozadu, ale dozadu, dozadu, jo. Takhle můžeš, dozadu, jo. Tam? Ne. Jo, tak to můžeš. Jo, tak to bylo vyměřený. To ne, můžeš být tak jako můma, ale že potom to můžeš...
To je fotbalový míč. Thank you.